Dejte se až... Ano, to tak, ano. Pojďte rád, tak, může zkusit. Takže, služné chování ve společnosti. Když jsem si tohle řekl, kdo by to mi napadlo, to taky ten pojď mít tam lidi pořád na nejmenované. Když pomalu, ale to prostě, když jsem si pořád, když jsem hodně na tomhle, já jsem budu důvodně, takže... Když jsem si tohle řekl, první, co mi napadlo, to taky ten pojď mít tam lidi seriál na nejmenované, tak nic si nejmenovaný hrát. Pomalu. Pálo, pápe, teď jsi si rozkočil prvníkou ze všedního oblečení do společenského rozkoví. Po skončení pořadu zase skočil do všedního a přelezl se zpět. To bylo velmi jisté, ne? Já tady nechci nějak programu. Proč jsem to nechci? Možná to poučoval, jak se má každý tu překovat ve pravé schopnosti. Ale bych chtěl dělat já tady. Když jak to je vás o zkušeném chování, když se podle vás zkušně chovat neumím? Díky, jak mohu poučovat o zkušeném chování, když podle vás se zkušně chovat neumím? No. A když jste to vy, tak to zkušení. Když mě tak máte škole, tak se ho to přešu, ne? Tak. Na studuji. Já jsem taky provizoval zkušenost. Dobře, no, ne. Základ je určitě slušný pozdrav, ale už to je formální. Jako příklad uvedu třeba to, že vás nějaký žákovka a určitě za slušnost se považuje to, že vás pozdraví. Ale každý, ale každý povrchní člověk v moderní světě si vás ani nevšimne. Teď se mnou určitě nesouhlasíte. Ano, on vás chce pozdravit, ale díky tomu, že si chce u vás udělat dobrou pověst, nebo na sebe upoutat, tak na poslední místě, kde je to zbytno. Někteří jde zajdou ještě dále a teď se vás tak se máte, že vám Já se opak zeptám.